Chtěli byste bydlet nebo podnikat na malebné horské usedlosti? Hledáte trvalé bydlení nebo jen místo, kam jezdit odpočívat? Prohlédněte si s námi krásný statek ve Velkém Valtinově na úpatí Lužických hor a zamilujete se. Usedlost stojí na pozemku o velikosti 4904 m². Najdete zde 3 budovy obklopené velkou oplocenou zahradou s ovocnými a jehličnatými stromy. Hlavní patrovou budovu tvoří obytná část a stodola o celkové velikosti plochy 216 m². Je zde dosud nevyužité podkroví, které se nabízí například k vybudování dalších ubytovacích prostor. Dům má vlastní studnu s pitnou vodou. Přípojka na veřejný vodovod je na hranici pozemku. Topení je řešeno lokálně v krbových kamnech na tuhá paliva a elektrickým vytápěním s centrálním ovládáním. Kromě obytné budovy najdete na pozemku také samostatnou stodolu s velkým sklepem, která zabírá 296 m² a bývalé hospodské stavení. Celková užitná plocha tvoří 342 m². Dům sloužil po dlouhá léta jako chata pro rodinné příslušníky majitelů. Nyní nastal čas mu dát nový život. Náš objekt stojí na okraji obce jen několik málo kilometrů od hraničního přechodu pro pěší a cyklisty do Německa. Za hranicemi najdete malebné lázeňské město Lickendorf. V okolí usedlosti na vás čeká celá řada atraktivních míst. Od turistických a cyklistických tras, vyhlášených houbařských rajónů, přes přehrady a vodní nádrže k běžkařským tratím a lyžařským vlekům. Najdete zde ale také kulturní památky, třeba hrad Bezděz, zámek Lemberg a další. Na své si zde přijdou milovníci sportu, památek, ale také rodiny s dětmi i seniori. Zaujala vás tato usedlost? Cítíte, že byste toto místo rádi poznali osobně? Pak neváhejte a domluvte se s námi na osobní prohlídce. Těšíme se na vás.